závit, tak tě upozorním. Jak budu cítit pod zadkem něco špatně. A začínáme 80 pravá, 3 tyč rychlá. Pravá 2, 40, pravá 2, to je pravá 2, 40, pravá 2, 70, brzda pravá 5, podboj za barák ze široka. Ale jo, zatočíme. 70, levá 2, 100, levá 2, váže pravá 2, tyč. 60, levá 2 přes horizont, 50, levá 2, váže pravá 2 tyče, 250, pravá 2, váže horizont, a 50, levá 2 tyč, váže pravá 2 tyč, a váže prsta, pravá 3, 4 tyč, levá 2, pravá 2, a brzda, pravá 3, 4, tady, brzda, 100, levá 3, váže pravá 3 tyče, váže levá 2, 100 po levu, a bacha, přijde ta vazba, pravá 2, váže horizont, zprava do levé 3, vynáší klouže, do levé 3, vynáší klouže, pravá 2 tyč, levá 3 přes horizont, utáhne klouže, pravá 2 tyč, levá 2 a probrzdí pravou 2 tyč do levé 4, odboč, pravá 2 tyč do levé 4, odboč, 50, pravá 2, váže, brzda levá 4 tyč, pozdě, 80, pravá 2 tyč, 70, pravá 3 tyče vynáší, 50, pravá 2 tři klouže, váže, levá 1, 40, levá 2, 3, klouže, rychlá, bacha na ní ale, je tam už makadam. Váže pravá 2, 100, levá 2 přes křižovatku, v klidu, a za ní 40, levá 2 přes křižovatku, 40, levá 2, 80, pravá 2, 3, klouže, tady máš levou 2, pravá 2, 3, klouže, váže levá 2, 80, pravá 3, klouže, vynáší, klouže, vynáší. Váže horizont naplno, 50, levá 2 rychlá, klouže, 100, levá 2 rychlá, klouže, 100, pravá 2, váže levá 2 přes horizont rychlá, v klidu rendo, levá 2 přes horizont rychlá, tady za ní, tady máš pravá 2, levá 2 v klidu, a 80, levá 2 3 klouže tyč, levá 2 3 klouže tyč, váže pravá 2, levá 2, pravá levá 200, pravá levá 200, brzda retarder zleva, brzda retarder zleva, váže pravá 2 přes horizont 40, levá 2 3, váže pravá 3 tyč klouže, tady bacha na ní, 50, probrzdí pravou 2 do odbož levá 5, 100, pravá 2 tyč, 100, levá 3, váže pravá 4, utáhne, utáhne, vynáší, bacha na ní, je tam ten příkop hluboký. Jo. To je ona, tady, váže horizont zleva, pravá 3 tyče, váže levá 2 a prsta levá 3 tyč, pravá 3 tyče, levá 2 a prsta, levá 3 tyč, prsta, tady, 80, horizont středem, 80, prsta, horizont levá 3, klame, váže pravá 2, tady to máš před náma, levá 3, klame, horizont levá 3, klame, pravá 2, levá 2, 3 tyč, 2, 3 tyč, pravá 2, a levá 2, a prsta pravá 5 vynáší tyče, tady pravá 5 vynáší tyče, 30, levá 2, váže pravá 2 tyč, 50, levá 2, váže vlásenka, na konci 80, levá 2,
Váže pravá dva tyč, tady a 50 levá dva dlouhá tyč. Jo, tyč je tady, 50 pravá dva, pravá dva, pravá tři tyč. Pravá dva váže pravá tři tyč, tady, bacha. 80, levá dva přes horizont. 80, levá dva tyč. Tady, za ní 50, pravá dva, levá dva tyč, 50, bacha, bacha, pravá dva, levá dva, a 50 brzda, levá 6 odboč, levá 6 odboč zabalí. Hezky, ale klouzalo to tam už moc. Já vím. Váže pravá tři dlouhá, v ní jsme 100. Levá dva. 50. Horizont. Váže levá dva. Jedem, jedem. 150 rovnej. Dobrý. No ke konci už to bylo trošku přesávit. No ani ne. Ale bylo. Už to tam hodně klouzalo. Ty gumy jdou do háje. Škoda, ta ručka nemohla být kytka. Aby se to hodilo. Ale pěkný to bylo. Snaha byla.